Počkejte, já jdu na čerta. Já budu horený. Můžeš rychle odvírat, nám vyvalí dveře. Pozmi od dveře. Pojďte dál. Pojďte dál. Dobrý večer. Nebudu se bát. Dobrý den. Dobrý den, pane Mikuláši. Tady, Kubo, už je to tady. Dobrý večer. Tak kde máme ty pekelníky? Dívej, je tam Kubo. Jsou pekelníky. Ten je dobrý. Já jsem ti to celý rok Nějaký říkala. Jakoubek Kubí a Matoušek. Kde jsou? Nejsou evidentně. Nejsou. Ty tady nikdo není. To seš ty? Jak si to Seš to ty? To je Matěj, Seš to to je ty? evidentně. Seš Kuba? Chceš kubiček? To bude ten Co? Ty hříšníku? to je ten hodnej Matýsek, tohle. Manko, ten smrdí, ten čert. Teď už se furt koukáme na tu pohádku. Já si tam dávám ruku. Tohle je babička. Tak chlapci, neslyšel jsem na vás žádné dobré věci. Celý rok jsem Čerte, dej jim trošku. Kousek. tam. Jo? A maminko, myslíš, že si zaslouží nějaký dárečky? Vlastně myslím, že ano. Co říkáš? Budeš, Ještě řekni, že budeš tak něco bude. Budeš hodnej. Jo? Co? Poprosíš ještě? Řekneš ještě prosím? Ne. Ty odmlouváš mamince, jo? Prosím, že? No. Čerta, Já myslím, že vás tady ještě rok necháme, uvidíme příští rok. Co? Kuláši, já se jdu podívat na kočár, jestli Je, tam- Kuba už se hlasí o kolko. Nevím, jestli jsme tam pro ně něco vzali. To zkontrolovat. Ale já jsem říkala, že čertí nosí jenom uhlí a brambory. No to bych se ho bál, Ale hodně jo, zrovna. Já mám dojem, že tohle je misí pro Matýska. No podíváme se. Mati, podívej, co ti donesl. No tohle je určitě pro něj. To asi Co? Matýsek. A to taky vypadá. To je No Matýsek. nevím, tolik si to zaslouží. Hodnej. A to je asi všechno, tak my už půjdeme. Kuba nic. Už nic, no. Asi zlobíš. Kuba nic? Asi zlobíš, co? Budeš opravdu hodnej, Kubí. Brambory tam budou. Jedo. Takový balíky velký. Je to pro něj. Ale nevím tolik. Něco ti z toho asi zabere, čert, Jak se možná říká? Ta poslední Jí. byla A taky. ještě toto. Děkujeme. To není pro tebe? Já jsem asi celý rok nosila. Pryč. Teda. Tak děti, my se s vámi rozloučíme. Kubičko, opravdu poslouchej. Ano. Slíbíte nám, že budete hodní? My se vrátíme brzo, jestli ne. Příští rok nám řekneš básničku nějakou. Jo, to už se naučíš, že jo, básničku. Co ty? Budeš hodnej? Budeš hodnej? Ty budeš hodnej? Jo? Jak si to teď, já bych to nezebral. Nemám si to ještě vzít, jo? Ale podělíš se, Kouby? Mikuláš přijel zdaleka. Tak aby No čerte je takový jako sobecký. Je takový, jako jsem si to rozmyslela. A náhodou teď už je to lepší, bylo to. Zase příští rok vás Tak ještě čekáme. rok snad to bude lepší, no. To už se píšeme. Mějte se hezky v tom pekle a v nebi. Děkujeme. Děkujeme. Já jako co jsem?